Bartek, chci, aby si spotřásil rukou se... Jak se jmenuješ, kámo? Raskol. S Raskolem. Je šéfem tohohle podniku. Provede nás tady a ty uvidíš na vlastní oči to, co dělají skuteční američtí klapy ze všeho nejlíp. Proč bych to k čertu měl vidět? Poděkuješ mi při svatební noci. Hej, poslouchejte. Chci, abyste všichni pozdravili Simpsonovi. Co pak se celý svět zbláznil? Stůj chvilku, máš ve vlasech jiskru? Schoď mi ji, schoď mi ji. Pozor, je to teplý. Tati, proč jsi mě vodil do teplý ocelárny? Já nevím. Tohle je zlej sen. Všichni jste nechutní. Hele, buď slušnej. Můj syn nemá žádnou šanci. Celý svět je teplý, můj bože. Co se to děje teď? Děláme tvrdě, bavíme se tvrdě.